Desítky klientů Naděje se setkali ve sportovním areálu Baťov, aby si v sobotním sportovním dni zpestřili konec léta. Mentálně postižené děti předvedly, že zdravý pohyb je jim blízký a organizátoři zase ukázali, že umí uspořádat parádní akci. Jsou tady disciplíny, které jsou přizpůsobené zdravotnímu handicapu sportovců. Je tady třeba slalom, je tady běh na 50 metrů, hod kuželkou. Jsou tady třeba i disciplíny pro týmy, je tady přehazovaná fotbal, florbal a další disciplíny. Byl jsem pozván na mimořádnou akci sportovní odpoledne postižených lidí, občanů a nejen Otrokovic, ale i okolí. Akce probíhá na sportovním areálu Baťov. Zaznělo tady, že se v podstatě to polifunkční území, to znamená, nehraje se tady jenom fotbal, ale jsou tady organizovány i aktivity jiné. A toto je právě jedna z nich. A já jsem velice rád, že akci, kterou organizuje Naděje, tato akce není ojedinělá, čili v průběhu roku Naděje organizuje spoustu jiných akcí, nejenom sportovní, ale také společenský, jsou to různá setkání. Takže jsem rád, že jsem tady a jsem rád, že jsem byl pozván a jsem rád, že sportovní areál Baťov žije a že je otevřen všem zájemcům. Oprava obchvatu Otrokovic si žádá trpělivost mezi řidiči. To je nezbytný základ pro absolvování dopravního uzlu. Proč a jak stavba probíhá, jsme se zeptali přímo hejtmana Zlínského kraje Stanislava Mišáka. Toto není v zodpovědnosti Zlínského kraje, protože to je silnice, kterou spravuje ministerstvo dopravy prostřednictvím ředitelství silnic a dálnic. Samozřejmě je vůbec problém, že se to tak zorganizovalo, že to tam vyvolává tady tyto zácpy. Já samozřejmě těm lidem rozumím, ale není to něco, co bychom my měli za úkol řešit. Škoda, že to tak málo vydrželo, ten povrch, a že v poměrně krátké době se to opakovaně musí teda opravovat. Samozřejmě si představte, že by tam byla ta doprava už na ten jihovýchod protažená, že by to bylo o čemsi jiném. A tady bych chtěl říct, že zase, byť to není naše parketa, tak jako jsme se hodně angažovali v tom, aby 49 jako Otrokovický obchvat jihovýchod pokračovala, včetně D49, včetně silnice 135. No a když vezmete, že takzvaná EIA se nebude muset opakovat v 10 případech, co se týká výjimky, a v našem kraji se to týká právě té 49 a 55, takže jsme odvedli kus práce na tom, že se to podařilo. Samozřejmě díky panu premiérovi, který v této věci byl nápomocen. A taky díky tomu, že jsme tu 49 dostali do mezinárodní sítě TNT, to znamená, že to musí respektovat i národní orgán. Já teda přeju správci komunikace ŘSD, aby se jim to podařilo co nejdříve opravit, aby tady ta stresová situace co nejdříve pominula.
No a řidičům přeju trpělivost a hlavně víc ohleduplnosti vzájemně, aby to neskončilo nejenom tou zácpou, ale tím, že se tam bude řešit ještě nějaká dopravní nehoda a tak dál, a díky tomu se to ještě více zkomplikuje. Město Otrokovice pokračuje v opravách chodníků i budování nových parkovacích míst. Vedle toho se po částech dobudovává cyklostezka, tedy čilý stavební ruch ve městě panuje i na přelomu léta a podzimu. Když začnu u parku, tak vlastně podél třídy Tomáše Bati byla vystavěna cyklostezka kombinovaná s chodníkem. Vlastně v podstatě tady jsme pokračovali v prodloužení cyklostezky směrem k páteřní cyklostezce Otrokovice Zlín a je to jakoby součást těch dalších akcí, které budou následovat. Tam jsme investovali 500 000 korun, takže v této chvíli jsme se přiblížili tedy k té výše dříve jmenované cyklostezce. Další akcí, která proběhla, byla oprava chodníků a zúžení chodníků na ulici Tylova. Tam jsme potřebovali 300 000 korun. Došlo nejenom k revitalizaci vlastně toho chodníku, ale k zúžení, protože byl zbytečně široký, takže takto jsme se přiblížili vlastně té realizaci, kterou máme v úmyslu, to znamená zúžení chodníku okolo společenského domu, okolo hotelu. Jak jsem sdělil, tak tady jsme utratili 300 000 korun. Další akcí, která proběhla, bylo zřízení nových parkovacích míst na ulici Mánesová. V podstatě už jsme to plánovali dříve, zhruba před těmi 4 lety, ale protože nám nevyšly finanční prostředky, tak jsme udělali pouze polovinu a nyní došlo k dokončení těch parkovacích míst mezi hotelem a takzvaným ruským činžákem, který je za tímto parkovištěm. Můžu říct si, že ještě máme takové malé překvapení pro občany Bahňáku. Jedná se tedy o výměnu hodin, které už byly zašlé, prostě nebyly v kondici, takže počítáme s tím, že do konce tohoto týdne ta výměna bude provedena. Těch investičních akcí a oprav proběhlo nejenom v místní části, tedy Baťov, ale také, nebo Bahňák, chcete-li, ale také na Trávníkách, kdy vlastně v ulici Senopo jsme víceméně masivně vyměňovali a revitalizovali chodník podél této cesty silnice. Tam jsme utratili více jak 1 000 000 korun, přesně 1 200 000, a předpokládáme ještě, že tam budou jakoby další náklady, protože chceme nejenom revitalizovat chodník, ale také vytvořit nová parkovací místa. Tradiční Evropský týden mobility se koná také v Otrokovicích. Letos chystají organizátoři opět řadu akcí pro děti i dospělé. V září se můžeme opět těšit na Evropský týden mobility a na akce, které připravujeme v rámci tohoto týdne. Začíná jako vždycky 16. září a končí 22. září. Pokud bych měla a ráda bych pozvala tímto nejenom občany Otrokovic na jednotlivé akce, tak můžu z toho vyzdvihnout výstavu Chytrá hračka a neb škola hrou. Je to v průběhu celého týdne akce, která se koná ve velkém sálu Otrokovické besedy. Můžou si hrát dospělí, můžou si hrát děti. Potom v průběhu celého týdne je připravena řada sportovních aktivit, takže se nebudou nudit ani maminky s dětmi, ani tatínkové. Každý si najde svůj program. V sobotu a v neděli potom jsou programy pro veřejnost od rána až do večera. Pokud bych mohla pozvat, tak v neděli na výstavu vozů dopravní společnosti Zlín Otrokovice, kde budou historické vozy a porovnání s tím bude i moderní vůz, bude to na nádraží. Odpoledne potom cyklovýjížďka Pozně Otrokovice na kole. Ti, kdo se zapojí, se můžou těšit na odměny, nebudu prozrazovat jaké, ale dostanou odměny za to, že projedou Otrokovice
a zastaví se na asi 10 stanovištích průběhu jízdy. Informace k Evropskému týdnu mobility a k jednotlivým akcím najdou na stránkách města Otrokovice, kde je podrobný harmonogram. Evropský týden mobility v sobě zahrnuje i den bez aut a my jsme na 22. září na čtvrtek vlastně připravili odpolední akci Den bez aut, v rámci níž bude jednak vyhlášení výtvarné soutěže, která není určena jenom pro děti, ale i pro dospělé. Bude tam také sbírka kola pro Afriku, takže vyčistit sklepy, všechny kouty projít, kde najdou nějaké nepotřebné staré jízdní kolo, může být i v, řekněme, v rozkladu, na náhradní díly, takže to všechno se zužitkuje. A jak už je zvykem, tak na Den bez aut město Otrokovice zajistilo MHD zdarma. Na území města Otrokovice a Zlín bude jezdit po celý den, to znamená ve čtvrtek 22. září, autobusy, trolejbusy zcela zdarma, takže jízdenky nechte doma.